Fotbalisté přední Kopaniny prohráli v 8. kole divize B Vysoko 1-6 v Teplicích. Rezervní tým prvoligového lídra nedal Kopanině moc šancí pomýšlet na dobrý výsledek. Přitom Kopanina začala výborně. Už v 7. minutě si naskočil útočník Sýkora na přímý kop Gerstnera a hlavou trefil přesně. Jenže brzy bylo vyrovnáno, když si Busta srazil míč po rohu do vlastní branky. V tu chvíli se nezdálo, že by měli hosté odjet s debaklem. Nasvědčovala tomu i akce, kdy Honečléger po centru Buska v pádu pálil pouze vedle teplické branky. Zlom v zápase nastal ve 22. minutě, kdy měl Rosocha lehkou pozici a pálil do prázdné branky. Za 2 minuty bylo pro Kopaninu ještě hůř. Rosocha se tentokrát trefil po centru z levé strany. A mohlo být ještě hůř, kdyby Jeřábek po rychlé akci Teplic nevytáhl na roh ránu Melunoviče. Chvíli po poločase se už stejný hráč prosadil. Po přímém kopu se trefil hlavou. A euforie domácích neskončila. Další slepený gól tentokrát slavil Pavlíček. O výsledku už bylo rozhodnuto, přesto se Kopanina pokusila skóre ještě skorigovat, jenže Honečléger nenasměroval svou hlavičku mezi tyče. Další pokus Buska po přiťuknutí Sýkory letěl vysoko nad branku a Houška pálil pouze do náruče brankáře. To Teplice byly v koncovce precizní. V 69. minutě jim ještě zakončení nevyšlo, ale o chvíli později už po 6. překonal Jeřábka Smrš, který střílel po zpětné přihrávce do protipohybu kopaninského gólmana. Utkání zakončily 2 střely. Nejdříve mířil vedle Honečléger a v zápětí minula Jeřábkovu branku i technická střela z teplických kopaček. Kopanina tak odjela z Teplic s nelichotivým výsledkem 6-1 a z 10 body je na 9. místě divizní tabulky.